pravá 7, levá 7 středem, 150, horizont, váže 80, brzda horizont, levá 7, B6, 200 přes horizont, 100, brzda včas, odbuď pravá 8 středem, jeď dlouhou pravou 2-3, do pravé 2-80, jeď levá 1-2 přes horizont, 80, dlouhá levá 3-3, probrzdí 6B, do jeď levé 2 horizont, 80, bacha probrzdí pravá 2-4, do pravé 3B, do pravé 2-3, horizont 50, pravá 5B, utahne středem, 100, jedna horizont dlouhý středem, 80, pravá 1, brzda, brzda, horizont 30, odboď levá 7 středem. 50, najeď do levé 5 středem, 80 středem, jeď pravá 4B středem a 100, jeď před horizont středem a 100, na horizont brzda, brzda 30, odboč levá 8 do úzka. Jeď do pravé 1, váže levá 1, 50 levá 2 a 50 pomalu brzda, potrhaná horizont, pravá 5-7, klouže, klouže, 30 středem, levá 5-6, klouže moc. 150, brzda, brzda, pomalu středem, pravá 8, 30, horizont středem, volně levá 7, do brzda levá 6, 5 středem, 150, na horizont středem, do dlouhé, dlouhé, pravá 3, 5, 6B, 150, po levu, dlouhé, levá 1, 3, 4, 3, 150, středem do dlouhé, pravá 3, 2, 3, B, popravu 80, volně dlouhá, pravá 3, 4, 100, brzda, brzda, odboč do pravé 8, středem. 150, po levu, jeď levá 2, 3, a 80, jeď na horizont středem, dlouhá levá 3, 2, hned horizont středem levá 7, klouže. 150, brzda do levé 5, 6, není vidět úzká. 100, pravá 3B a 80, brzda včas, odboď pravá 6. Jeď levá 1, dlouhá, 250, probrzdí šíbr, levá 4, 5B po levu, 250, pravá 1 středem, 100, horizont středem, váže pravá 2, horizont hned, brzda, brzda, odboď pravá 7 středem, 80, jeď do levé, dlouhé, levá 1, 3, 80, probrzdí dlouhá, pravá 3, 7, utahne, hned volně po levu, levá 3, 5, 7, 80, do pravé 2, brzda odboč, levá 7, šot. 50, jeď, levá 1 a 3, 30, pravá 2, 3, jeď před horizont a 80, probrzdí pravá 3B a levá 7 utahne. Váže pravá 3B, horizont pravá 2, do pravé 3B, 60, brzda pravá 5B středem a 100. Horizont probrzdí, 50 na asfalt, levá 3, 4, 80 na horizont, brzda 30, bacha, boom, levá 6, 7, utahne, jeď horizont středem do pravé 1, levá 2, brzda 50, odboč, levá 7, 150, levá 1, 250, brzda dlouhá, levá 6, utahne moc 7, hned brzda 30, pravá 7B, na šot středem, 80, středem přes horizont, dlouhý, dlouhý, 100, brzda na horizont, pomalu bacha, pravá 3 kostky, volně, 80, do pravé 8 středem, trochu klouže, váže levá 8 středem, 150, 150, horizont levá 1, 2, volně 100, brzda včas, levá 7 středem, hned odboď levá 8. 80,
pravá jedna, 350, levá jedna, dva a 80, prsta včas, pravá 7, bum, středem. 120, prsta klouže, do levé 5-6 po levu, 100 po levu, otrhaná pravá 4B, 3 dlouhá, 100, do proprsti pravá 3-5 středem, 80, jeď pravou 1, váže dlouhou, levou 1-2, 150, horizont prsta 30, levá 4B, po levu hází, jeď do levé 4, 120, prsta, odboď pravá 7, úzka. Váže levá 3, 50, pravá 7, středem ostrá. Jeď horizont dlouhý, váže 80, horizont středem volně dlouhá, prsta 50, do levé 9. 80, pravá 3, 4, 100, prsta, odboď pravá 8, středem. Jeď dlouhou, levou 1, 2, 150, popravu dlouhou, pravá 4, 3 přes horizont, 150, prsta, kříž, pravá 3, bum, proprsti volně, levá 5, 5, utahne, po levu, 50, prsta horizont, pravá 5, 4, utahne středem, do pravé 3, 100, na horizont, prsta levá 5, utahne 7, po levu, potrhaná, váže středem potrhaná, pravá 3, 3, 2, váže levá 2, 50, volně potrhaná, pravá 4, 3, středem 250, levá 1, 100, brzda, levá 10, zabalí. Horizont dlouhý středem, 150, na horizont, brzda 30, levá 6 a 100, brzda odboď pravá 7, středem, utahne, 150, levá 4, 5, po levu, do katu, váže pravá 3, 2, jeď na horizont, 150, horizont dlouhý, na značku, brzda, bacha, levá 4, 3, přes horizont, 80, levá 3, středem, 150, brzda, do horizontu, 10, odboč levá 5, hned levá 7 středem, 150, horizont, váže 80, brzda, horizont, levá 7, B, 6, 200, před horizont, 100, brzda včas, odboč pravá 8 středem. Jeď pravá 2, 3 dlouhá, do pravé 2, 80, jeď levá 1, 2 přes horizont, 80, bacha dlouhá, levá 3, 3, 6, B. Do jeď levá 2, horizont, bacha dlouhá, pravá 2, 4, do pravé 3, B, do dlouhé pravé 2, 3, horizont 50, probrzdi pravá 5, B, utahne středem, 100, jeď horizont dlouhý, 80, pravá 1, brzda, horizont 30, odboč levá 7 středem, 50, najeď do levé 5 středem, 80 středem, jeď pravá 4B středem a 100, jeď přes horizont středem a 100, na horizont prsta 30, odboč levá 8 do úzka. Jeď do pravé 1, váže levá 1, 50 levá 2, 50 pomalu, prsta horizont pravá 5, 7 středem klouže, potrhaná 30 středem, levá 5, 6 klouže moc. 150, brzda středem, pravá 8, 30, horizont středem, volně levá 7, do pravé 7, potrhané, výjezd, 80, dobrý.